Nazdar, feláci a felačky. Rád bych vás přivítal zpátky u Dark Souls 2. S nejší pravděpodobností už naposled. Protože v této epizodě by jsem rád zabil poslední tři bose, který nám zbývají k zabití. Což jeden z nich je speciální pro tuhle Score of the First Sin edici. Normálně byste měli jenom dva. Jeden z nich je double boss fight. Jo, a všechny tyhle tři bose já potřebuji zvládnout na jeden jediný pokus, protože jakmile zabijete prvního z nich, tak okamžitě přijde druhý z nich, a jakmile zabijete druhýho z nich, tak okamžitě přijde třetí z nich. Proto mám 85 life gemů, 12 estusek, jsem v lidský formě, mám připravený tyhle ty dvě elektrický greatswordy, protože všichni tři ty bossové jsou slabí na lightning. Připravil jsem si tyhle ty prsteny, aby se tyhle dva, hlavně kvůli tomu, jak tyhle dvě sračky unes vůbec, Chlorant Ring plus jedna a Lightning Clutch Ring, ať ty blesky pořádně štípou. Vzal jsem si tady Hayden Knight Iron Mask, což je vlastně ta alterace na tu, na tu helmu těch rytířů z Hayde, která se dá najít v tom gutteru. Zároveň jsem si vzal tady Royal Soldier Armor, neponičený, který se dá pořídit od Mauglima, vypadá docela sexy, a mám tady Lois Gauntlets a Lois Leggings. Podívám se ještě, jestli mám nějaký buffy. Mám tady tenhle oheň, ale to nedám na tu zbraň, protože je očarovaná na blesky, můžu si zvýšit sílu, ale na to myslím, že můžeme mrdat, ani z dalšího tu nemáme, jo. Zkonzumoval jsem velkou řádku soulů, ale všechny duše jsme si četli, takže jo, vlastně tu chybí jedna důležitá věc, a to je to, že jsme si nečetli lore, čekat, nechtěl jsem si to nandat, nečetli jsme si lore týhle z té koruny Ivory Kinga. Takže daleko na severu král vybudoval velkou katedrálu, aby uspokojovala zuřící oheň, ne nece Epis, ale asi uspokojovala něco takového. Ale když vycítil degradaci jeho duše, nebo jakoby, no degradaci, to je vlastně český slovo, opustil bez jediného slova. Opustil vše Alsaně, která, i když o tom nevěděla, našla místo po jeho boku. Dobře. A zase byly ty, jsou to časy dávno minulé a už nikdo si ani nepamatuje královo jméno. Jo, dobrá, no, my si musíme equipnout King's Ring, jinak nás to nepustí, je tady ta stupidní mechanika, vy musíte přijít k té bráně, zapnete to otevírání tím královským prstenem, pak se zase můžete přendat ten prsten, který jste měli, je to furt ten stejný bullshit. Každopádně, jo, teďko se nám otevírá trůní sál. Mimochodem, jestli jste zmatený, kde jsme, protože jsme tu byli fakt před dávnou dobou, tak tady je ta místnost s těma ruin sentinelama, se spoustou ruin sentinelů a se spoustou těchto kuřbustů. A tady je bonfire, a tady nevím co je, každopádně je to bonfire, co se jmenuje King's Gate. No a my se na to můžeme vrhnout, tak říkám, z nejčí pravděpodobností tohle bude poslední epizoda. Tak, Firekeeperko, co ty mi máš na srdci? My journey is already complete. My name is Shanalot. The dragon gave me this name, for I was born with none. I was born of dragons, contrived by men. By ones who would cozen fate herself. They are the ones who created me. But they failed. I did not come out as intended. Fate would not be bested. And men were cursed once again. If you proceed, Nashandra will come after you. Knowing that you will take the throne and link the fire. She covets the first flame. And the great soul. Put Nashandra to rest. OK, takže ona se nám představila, je to teda Shanalot. No a prej byla zrozená za pomocí draků. Drakové ji vlastně zrodili, nebo jako stvořili spíš než zrodili. A jo, a stvořili ji kvůli tomu, aby zvrátila tuhle tu temnou kletbu, která vlastně nás pronásleduje jak v Dark Souls 1, tak v Dark Souls 2 a i v Dark Souls 3, kdy vlastně postupně, jak umíráte, tak se stále jste ale naživu a postupně ztrácíte veškerou svoji lidskost každou tou smrtí a něco vás stále drží naživu. Proto tady všude nacházíme ty holouvy, takzvaný ty prostě prázdný schránky, které už ztratily veškerou lidskost. No a jo, a řekla mi, že mi bude stát v cestě Nashandra, takže je to venku Nashandra, královna
vlastně manželka krále Vendrika, ta, která ho svedla na cestí a přemluvila ho k tomu, ať napadne obry a odveze si z jejich země tu trofej, a kvůli tomu obři zautočuje tady na Drang Lake a vyplenili to tady, jak jsem mohli vidět v těch vzpomínkách. No tak ta bude jedním z finálních bossů, to už je víceméně jasný. No a my se teda pokusíme linknout ten oheň, aby jsme zažehnali tu dobu temna, která se na nás snáší, na tenhle svět se snáší. A co dalšího máš na srdci, milá slečno? Nic. Jen mlčení. Řekla teda, že její cesta už je kompletní a že teďko je to na nás. A že pokud budeme teda pokračovat, takže se do nás pustí na Chandra, protože i ona chce, aby zůstala ta doba temna, ona chce, aby to zůstalo, jak to je. Ona si chce nechat ten trůn pro sebe, ona nechce, aby jsme ji o něj připravili, ale to je přesně to, co my teďko jdeme udělat. Takže tyhle dvě dvouručky, každá v jedné pracce, ve power stance. Nakonec to nebudou dračí zuby, protože bohužel nemám dostatek síly na to, aby jsem těma dvěma sračkama vládl. Každopádně jo, řekl bych, že tyhle dva greatswordy jsou adekvátní kandidáti jako náhrada. Takže jo. Můžete se na tenhle boss fight vyvolat Benharta of Yugo a ještě nějaký dva, jo, Vengarla si na něj ještě můžete vyvolat tenhle boss fight a pak ještě někoho. Já si Samony vyvolávat nebudu na tenhle první pokus, ale pokud ten první pokus dopadne fakt mizerně, tak vzhledem k tomu, že bych to rád stihl do půl hodinky a už ukončil tuhle tu sérii, protože se nám to tu táhne už pekelně dlouho a já jsem základní hru prošel a zvládl jsem přemost ten boss fight solo i bez summonů, tak si já si tu už nemám co dokazovat, to v DLCčku jsem si potřeboval něco dokázat, tak na ten druhý boss fight, na ten druhý pokus, pokud se to nepojede, ten první si už vyvolám summona a půjdu tam se summonem a rovnou vám to nejspíš střihnu přímo sem před vchod na ten boss fight. Dobrý, tak vstoupíme do mlhy a vrhneme se na první ze tří boss fightů. Throne Watcher a Throne Defender. Protože nejdřív nebudeme bojovat se samotnou královnou, ale musíme přemoct strážce trůnu, který, ty vole, dávaj mi odsa čočku. Každopádně, nevím, jestli umějí kástit. Jeden z nich je takový tank, druhý je takováhle typka s rychlejším mečem. Já bych teď nerad spadl dolů, takže se trošku odrolu, dostanu se sem mimo dosah. A teď bych byl rád, kdyby ta slečna přišla blíž, abych jí mohl dát přes držku těma dvěma mečema. OK, docela, jo, solidní damage, to bych řekl, že solidní damage je tady na obou stranách konfliktu, řekl bych, že jednak disponují solidním damagem tyhle dva sviňáci a já. Jo, první pokus nic moc, nechápu, že mi dávají takovej damage, já mám docela dost armoru, nemám až tak těžký armor, každopádně čekal bych, že budu dostávat menší damage. Mimochodem, v tom Shrine of Amana jsem si znova obnovil lidskost, než jsem šel na tenhle boss fight. Ježíši Kriste, já to budu muset udělat po každý, no dobrý, ty vole. Když se zase oživí tenhle ten trouba, že na ní já prdím, tady uteču, dám si tohleto. Víte co, já možná seru na ty dvě dvouručky a možná si nahodím stamina regen štít na záda, protože minimálně na tom prvním fightu bude důležitá mobilita, jakože kurva důležitá, protože zatím jsem dostal extrémně přes píču tím, jak jsem byl nemobilní a ty moje údery mi trvají extrémně dlouho na provedení, takže já vemu to takhle, vemu tu dvouručku takhle. A jo, možná nebudu potřebovat tím pádem ten Royal Soldier Ring a můžeme si vzít, jo, můžeme si vzít prsten na damage, protože damage není nikdy dost, že ano, to už jsme zjistili při průchodu Dark Souls. Damage je vždycky fajnovej mít a když ho máte, tak ho chcete vždycky víc, to je jak peníze. Tak, dobrý, OK, no. Takže já tam znova dofrčím, tentokrát to ještě boostři, protože hej, tenhle první pokus byl fakt žalostně trapnej a zatím mám co říkat, takže budu pokračovat ve svém mluvení, než tam dojdeme, no. Já možná bych si ještě mohl hodit tenhle ten buffík na zbraň, nevím, jak moc to pomůže, nevím, jestli jejich slabina taky oheň, nebo ne. Každopádně jo. Tak si to nabuffujeme, přepneme na štít, pleskneme ho na záda a jdeme na druhý pokus. A jakože ten první stál docela za píču, tak doufám, že slasher na mě zas vysprintuje, to by se mi jako docela hodilo do krámu, nevysprintuje. No, vysprintuje na mě tenhle vůl, super, dobrý jo. Chtěl jsem říct, že jsem to tentokrát rollnul, nebo spíš tomu utek, ale bohužel, ono je nejlepší nejdřív zabít tuhle tu ženskou, nebo tu typku prostě. Toho, jeden je Throne Watcher, druhý je Throne Defender, já nevím, který z nich je který, každopádně vždycky je lepší zabít tu typku nejdřív, protože ona za prvý k vám chodí blíž a za druhý, jo, on je Throne Watcher, on je Throne Defender, no to dává smysl, když on má štít, že jo, ona má takhle meč a spíš, a má takový skoro až sový helmu, když na to koukáte, jo, takže
Chápu, asi hodně sleduje. Tak, dobrý. A prosím tě, uklidni se, jo, fousáči. Gandalfe, chytil si asi raplík trošku, viď? Tak, dobrý, já teď potřebuju, aby ona na mě byla sama v tu chvíli a mohl jsem jí dát úder. Můžeš prosím tě přijít blíž, slečno? Přestaň se blokovat, přestaň teď dělat caviky, ale ty nejseš ten hlavní cíl večera, jo? Nebo cíl večera. Ty nejseš jako ten hlavní chod večera, slečno, takže prosím tě, přijď blíž a přestaň dělat pičoviny, ok? On je problém, že ten Throne Defender za vám běhá furt, když to ona za vám běhá jenom, no do prdele, ok, tak to jsem úplně jako nedal, nevadí. Já když se začnu teď healovat, tak ona na mě vysprintuje, takže já bych jí rád triggernul její útok. Tak teď se můžu healnout, dobrý, tak začneš sprintovat, slečno, nezačneš sprintovat, no, oheň mi už došel, což ale nějak zásadně nevadí, protože nemyslím si, že by ten oheň nějak za stojí přidával mi na damage proti ním. Tak, dobrý, teď je trochu osamocená, tak, ne, není, protože tenhle ten debílek za mnou běhá pořád, ty vole. Dobrý, teď mám čas na úder, tak, na půlce životu, ok, ok, tenhle boss fight, pokud vím, nemá dvě fáze, takže tady jsem měl být v klidu. Tak, jasně, bohužel sice nemá dvě fáze, no, kurva, to jsem posral. Právě jsem si myslel, že tenhle ten pokus skončí extrémním failem, a to tím, že spadnu dolů do díry, což se nestalo v pohodě. Tak, dobrý, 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 prosím tě, ty se uklidni, jo, já se tady healnu, tak děkuju, cool, kámo. Tak, dobrý, prosím tě, kde máš, kde je Throne Watcher, jo, tady, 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 krásný jump attack, fakt oceňu, opravdu fakt 10 z 10, chválím, ty jo, hezky ses to naučila na aerobiku, nebo kam jsi to kurva chodila, na gymnastiku. Dobrý, prosím tě, můžeš teď už přijít blíž, ale tak, aby zdala úder, který mu, dobře, to jsem trošku dosral. Měl jsem moc velký oči, jak se říká, a ukousl jsem si moc velký, o kurva, ok, tak teďko potřebuji rolnout ty údery. Holka, holka, holka nezbedná, co to na mě zkoušíš do prdele? Dobrý, začínáme vyvolávat, já jdu do Shrine of Amana, střihnu vám to, získám si humanitu, protože bez humanity nemůžete vyvolat Samona. Ne, počkej, jo, to je appearance, tak to nic, no, jdu do Shrine of Amana. Vrátím se za váma, až budu v lidský formě a budu mít Samona, protože já se tady s ním nehodlám patlat, jako zvládl bych to, ale ty vole, po tom, co jsem strávil 3 hodiny na elektrických kamzících, zabíjel jsem Luda a Zelena na bůh ví kolik pokusů a milion z těch pokusů jsem se tam ani nedostal a ještě jsem zabíjel Ivory Kinga, na kterém jsem strávil taky asi 2 hodiny záznamu, tak ne, děkuju pěkně, já si teď jdu pro humanitu. A vyvolám si Samona a píchám na to, jo, protože ty Samony jsou tu přesně od toho, aby když vás nějaký boss fight až moc mrdá, tak jste si to trochu zpříjemnili. Tak tady je náš klasický milej, no spíš teda hodně nemilej pyromancer, který mi rád grilluje prdel. A teď tady zase kleknu. Já jsem říkal, že to střihnu, ty vole, ale vypadá to, že to asi nestříhat nebudu ani, protože mi to nezabralo ani za stolik času, takže v pohodě, tak já odběhnu sem. Nazdar, vole, tak já se odportím a čus. My už se nikdy neuvidíme, kamaráde, protože já mizím za mnohem důležitějšíma záležitostma, než seš ty, kundibáde. Já vím, že si myslíš, jakoby ze své perspektivy, že ty seš ten nejdůležitější na světě, jako si konec konců myslí snad každý z nás, ale ne. Moje speciální sněžná vložka v tuhle chvíli je panina Chandra a její 2 bodyguardi, no a ještě svině, která má přijít po nich. Dobrý, máme lidskost a někde by se tu měl nacházet Samon, ale já nevím, no prdele, já zase potřebuji ten králův prsten, kurva, fix. Kámo, ty jsi takovej trouba, fakt, ty chráníš svýho krále, neměl bys náhodou chránit svýho krále, jako já chápu, asi bys měl chránit královnu, ale tvůj král je za prvý mrtvej a tvoje královna podlehla temnotě, já chápu, jakože čest a zásady a věrnost a tohle všechno, ale ty vole, troška zdravýho rozumu by neuškodila, chlape. Tak, dobrý, mám tu někde ty Samony, nebo ne? Vypadá to, že tu ani hovno nemám, takže já mám pocit, že ty Samoni jsou totiž až tam, až když vy vlastně dojdete k té bráně na ten boss fight, jo, tady co je, tak myslím, že napravo nebo nalevo by právě ty Samony měly být. A doufám, že je tam mám, protože jestli tam nemám, tak je to na píču a budu tomu se zvládnout sám, což zvládnu eventually, ale jo, vypadá to zas na další trávení mýho odpoledne na boss fightu v Dark Souls. Mimochodem, pokud vás to byť jenom v koutku mysli napadlo, ne, neplánuju točit Dark Souls 3, ani Bloodborne, ani Sekiro v některý dohledný době, protože kurva, já se potřebuji uklidnit a vyrelaxovat u nějakých jiných her, jinak by to nebylo zdraví pro moje zdraví. Tohle by kurva mělo dlouhodobý doživotní následky, kdyby jsem v tomhle pokračoval, takže ne. Tak, Samony tady nejsou. To je kurva divný. Pokud vím, tak když jsem to já hrál, tak tu jsem. Dobrý, fajn, já vím, pochlapím se, ok, dobrý. Hodím si bav na zbraň.
Přestanu být malá kunda a jdu jim našlát prdel, dobře? Tak, hodíme si štít na záda a jdeme na to. Tak, dobrý. OK. Víte co, já si možná místo tohohle vezmu tenhle prsten, který mi zvyšuje physical defense, tak. Jeden jeb, OK. Oni netrefil ani, no to je vtipný, ty vole, já si zvýším physical defense a oni ani netrefou. Ono možná bude lepší, i když jsem tvrdil, že je lepší zabít Throne Watchera nejdřív. Nebo ono možná, že bude lepší nejdřív zabít tuhle Chuzu, to jsem chtěl zabít původně, ale ono to asi vypadá, že možná bude lepší zabít toho Throne Defendera, protože jak si můžete dobře všimnout, tak Throne Defender není oproti Throne Watcherovi taková malá děvka a ten na vás hezky běhá napřímo a dobrý damage, ty vole, prostě tě můžeš, děkuju. Tak, ten na vás hezky běhá napřímo, vole, ten se toho totiž nebojí, ten se na vás furt lepí a furt vás chce zbušit. Takže paní Throne Watcher má méně životů, což je lákavější pro mě, ale tohle, no, dobrý. Víte co? Co takový dvojhit? No, tak to mi nevyjde, nevadí, dobrý. Víš co? Můžeš sem prosím tě jít, holka, prosím. Prosím, Kelo, ty nosím, nemůžeš mi sem se jako na chvíli stavit, já tě jenom přetáhnu tohle s tou obří sračkou ocelovou, jo, v pohodě, dobrý, jak zas můžeš odlíst, děkuju, tak. Vypadá to ještě na takový dva údery proti, jo, ona si musela hodit ten buff, jo. Takže kecám, má to vlastně dvě fáze, protože tahle ta píča se rozhodla, že prostě tenhle boss fight musí dělat komplikovaný, i když nás ještě potom čekají dva. Což ona si možná neuvědomuje, ona podle mě jenom chrání svoji královnu a neuvědomuje si existenci toho druhého boss fightu, který následuje po královně. Ale hochu. Uklidníme se, dobře. Tak, skončil mi buff na zbraní, což ale nějak zásadně nevadí, já jenom teď potřebuju získat okno pro heal, děkuju, tak. Dobrý, já... Kámo, teď jsem se vyléčil. Můžeš toho nechat? Dobrý, on se mi teďko pokusí jebnout. Co ty vole? Dobrý, já jebnu tebe, protože jsi naletěla, víš, já totiž tady nejsem zavřený s váma, vy jste tu zavřený se mnou, jak by řekl Rorschach. Tak, dobrý, počkej, prosím tě, můžu tě teď dojebat? Prosím, můžeš na slovíčko? Jo, další buff, ani hovno, holka, jo? Nazdar. Tak, dobrý, a už jenom Throne Defendera, to by nemělo být nějak zásadní problém, pokud ten debílek teda nebude blokovat štítem tak 5 let. Já nevím, proč ona tam jako tak klečí, jestli jako je tam nějaká mechanika toho, že se ona oživí po chvíli nebo něco takového, nevím. Trošku mě to děsí upřímně, ale zatím si neregeneruje žádný životy, takže asi v pohodě. Tak, jebneme mu pořádnou čoudu za 500 damage, dobrý, můžeš prostě mě teď švihnout. Neplánuješ švihat, fajn, takže se švihnu já. Overhead slam, no, tak to dopadá, když se tank snaží dávat DPS. Ani hovno, ty hajzle. Ani hovno, prosím tě, jo, uklidníme se. Tak, já si hodím buff, protože za chvíli přijde náš hlavní chod, no teda náš předkrm, za chvíli přijde náš předkrm, v podobě na Chandry. Protože to není ještě finální chod, protože ty vole, ještě přijde někdo a je to tady. Dámy a pánové, máme tu finálního bosse základní hry na Chandru, která rozhodně není tak pěkná, jako se tvářila bejt. Jo. Tohle je její velice patentovaná dovednost, kdy ona bude vyvolávat tyhle ty hovna. Zároveň má laser, takže super. Bude vyvolávat tyhle ty hovna, který mi dávají krz. Takže jo, ani se nebudu nejspíš snažit se tomu nějak vyhnout, tomu krz, protože stejně dřív nebo později by se mu dostal. Jediný, co je problém, je, že úplně nechcete dostat přes držku od toho krzu, nechcete, aby vás to zajebalo. Prostě můžeš přestat laserovat, děkuji, já se vyléčím. Jo, co byste taky čekali od týhle svindury, že by jako vám nedávala krst, tyhle, podívejte se na ní, kurva, ta ženská, ani neví, jak se používá make-up, to je jasný, že vám, že vás to pro... To je jasný, že vás prokleje, je už jenom to, že budete stát v její blízkosti. Ne, laser, že jo, tak to jsem v prdeli. To jsem v prdeli, fakt nádherný. Já opravdu oceňuji, že tahle svině má tak strašně moc životů, že to už, že to hezký není. Ty vole... Vzhledem k tomu, kolik se jí dá poškození, mám takový dojem, že má životy na úrovni Fume Knighta. Nádhera.
Jo, samozřejmě ten krst, který jsem dostal, ten se trvá, jako to se nemusíte bát, ten mi zůstane. Každopádně v tom případě já jsem úplně zapomněl na to, že tahle svině má ve velký oblibě vám dá krst, takže já si vemu tenhle prsten, který mi snižuje ten efekt toho krstu, tak tohle se odemyká, dobrý. Cítě, ty se uklidni, kamarádičku, jo. Já se s vámi spojím na tom boss fightu, protože jinak to nevidím a možná se ještě mrknu na to, jak se dají sehnat ty samony, protože to je fakt skurvená rakovina. Jakože ona reálně nemá, vole. Tak a dost do prdele. Jo, právě mě zabil tenhle ten kundolap, který tady hlídá královu bránu a očividně za to dostane speciální prémie a navýšení v jeho platu a nejspíš dostane minimálně 3 děvky na pokoji dneska večer, protože jo, splnil svůj job a zajebal zmrda, který se snažil dostat do trůního sálu, viď ty kokote. Vole, o co ti jde, kurva? O co ti jde, ty potrate? Jo, najednou, nenuděláš, že nejsi živej, tak seš čůrák. Co zkoušíš, vole? Co to zkoušíš, ty píčo? Ha? Jo, jasný, on se nevoživí, když máte nasazený králův prsten, Píčo, to mi někdo mohl říct dřív, ty vole. No, dobrý, takže jdeme na pokus číslo 3. Ale jako, aspoň se zlepšu, jo, na první pokus jsem nedal ani toho prvního bose a na ten druhý pokus jsem se dostal k tomu druhému bosovi, takže hej, nějaký zlepšení tam je, každopádně jo, tohle bude skurvená rakovina, vůbec se na to netěším. Každopádně musím to natočit teď, protože na tuhle sérii se už kurva tak dlouho nechci podívat, jako nic proti Dark Souls 2, ta hra mě baví, ale kurva, tyhle pokusy mi to fakt komplikujou. Do prdele, fakt. Vůbec mě netěší, jako vědomí toho, že kromě na Šandry, tam ještě nás čeká jeden zmrdeček, který přijde, takže fakt prdel, ty vole. Já přemýšlím nad tím, že bych si možná mohl equipnout na tu na Šandru tady dvě greatswordy, ale ty vole, nevím, jestli jich to měl udělat, no každopádně, dobrý, jdeme na tady knight, na Throne Defendera a no prosím, jo aha, tak vy to nemusíte zabít najednou, no tak jsem kokot, ty vole. Já jsem si myslel, že jo, ty vole, no, tak v pohodě, no tak v tom případě v klidu. Tak dáme ti dvojku. Ty vole, já jsem žil v představě, že to musíte zabít naraz. To kočovidně ne, no tak to je v pohodě, no tak to jsem velice rád. Ne, laser ne, děkuji pěkně, to jsem si neobjednal, jo, díky holka. Já bych jsem měl během toho, co ona laseruje, být spíš u ní, aby jsem, no ona mě teď jebne kosou, že jo, nejebne mě kosou, pokusí se o to. Dobrý, já se tady vyhýluju. Nejhorší je, že ty sračky vám ubírají HPčka i během toho, co už jste... Na Šandro! Jdi do prdele, OK? Jdi prostě do píči. Kurva, ty mi můžeš třeba vylízat prdel, já jsem zabil Luda a Zelena, zabil jsem Spálinho Ivory Kinga, zabil jsem Smelter Demona 2.0, zabil jsem králova druhýho zabil jsem královu pravou ruku, zabil jsem královu levou ruku, zabil jsem, počkej, vemu si ten Kingsring, ať se s ním nemusím srát. Zabil jsem královu pravou ruku, zabil jsem královu levou ruku, zabil jsem krále, zabil jsem krále obrů, zabil jsem draka, největšího z největších, ty vole, zabil jsem 4 lord bose, zabil jsem dvojlavýho pavouka, kurva, já jsem toho tak moc zabil, že ty můžeš třeba políbit prdel, kurva, ty jsi nehlá ani prstem, ty jsi udělal úplný hovno, to co se vám snažil naznačit na začátku bylo to, že my jsme pro ní udělali všechno a zbavili vlastně všech nepřátel, který by ona teoreticky mohla mít a proto řekla, že jsem jí sloužil dobře, nebo něco v tom smyslu, jo, proto měla ty klasický úchylný keci na začátku, takže jo, jdi třeba do prdele, já jsem ti sloužit nechtěl, ty kurvo. No dobrý, ty vole, takže další pokus, ale má to výhodu, nemusím zabíjet Throne Defendera s Throne Watcherem, což je fajn. Každopádně po našandře nás čeká ještě jeden čurák, kterýho jsme už párkrát viděli. Nebudu se nic hrát, je to bratr krále, takže ty z vás, kteří si pátou, kdo bratr krále je, tak vědí. Pro ty ostatní to může být aspoň malý překvapení, no nejspíš to nebude překvapení, spíš jenom teď nebudou tušit, ale pak jim to dojde. Dobrý, hodím si bav na zbraň a jdeme na tuhle píču a jdem to s ní skoncovat do prdele, kurva, přece nebude se mnou vyjebávat. Tahle posraná splasklá, no ne splasklá, ty vole, ale tahle posraná senilní nemrtvá ženská. Tak, dobrý. Jebneme jí dvakrát. Oh, ona asi není úplně moc rezistentní vůči ohni, když na to koukám. Nejhorší na tomhle boss fightu je, že ona má tyhle pičoviny kolem sebe, který vám dávají damage. Je takovej bullshit, ty vole. Fakt neocenuju, ty vole. To je fakt taková hovadina. Nejhorší je, že ono vám to dává damage, i když už máte na sobě ten krs, jo. To není jako, že by to přestalo. Ne, dámy a pánové, to ani hovno. Laser, že jo. No jo, vole, krásný laser. Fakt oceňuju, že se naučila tuhle dovednost. Opravdu cením, ty vole.
No a prosím tě, uklidni se, jo. Ona ta Nashandra není až tak těžký boss, jo. Ona nemá za stolik moveů. A když nejsi totální idiot, což já teda momentálně bych se dal klasifikovat jako totální idiot, protože jsem na ní už dvakrát umřel, takže hej, to by odpovídalo. A pokud nejste totální idiot, tak byste s ní neměli mít zásadní problém, protože tenhle ten laser se dá hrozně snadno dodgenout. A ona sama má hrozně pomalý útoky a kromě toho, že furt kolem ní je ten posranej krz, tak zásadně nedělá nic zaš tak strašného, jo. Není to prostě Fume Knight, který se vám vymrdává na entou. Takže tak, no já teďko potřebuji dožnový úder, protože ona se mě teď rozhodne. Jo, rozhodně se mě tak, jakože leda byle jebnout, jako kdyby jsem pro ní neměl být žádný zásadní problém. Ona celkově si tak nějak drží tu svoji šlechtickou gráci, jo. Moc jako, nevypadá to, že by úplně aktivně se chtěla zapojit do tohle souboje, spíš to tak jako vypadá, jako kdyby byste byli takový otravný nádor na její noze a ona se vás snaží jenom zbavit, no jasně, vypolej tuhle stračku, velice roztomilé, pičo. Tak, dobrý, no, teďko ona zase bude švihat, já se tady healnu v rohu, kdy na mě nemá dosah ten posraný krz. Laser dělat nebudeš? Ne, nechce se ti, dobře, okej, to jsem rád. Tak, jasně, ono mi to zase ubralo, no, teď budeš laserovat ze strany do strany, že jo? No jo, vole. Tak, já ti jebnu. Musím teďko rychle utíct odsud, protože když odsud rychle neuteču, tak cípnu, což by bylo velice nemilé. A nelíbilo by se mi to, protože tenhle pokus je zatím docela solidní. A vidím asi takzvaný dvojlok patentovaný. Co ty uděláš, prosím tě, můžeš odlízt od těch hovadin, který mi dávají krz? Děkuju, tak. No, to mi moc nepřijde, jako když od nich odlezla, spíš jako seš u nich furt nalepená prdelí, ale co se dá dělat, já tě takhle oběhnu. Tak, dobrý, dám ti jeden švih. Co uděláš ty? Jo, hádám, že to bude nějaký výbuch. Není to výbuch, je to výbuch, no jo, ty vole, no to víš, když už jsem já zabil tolik bossů, tak mě už ničím nemáš, mě už nemáš čím překvapit, holka, jo, co si budem. Tak dobrý, mohly by ty kokotiny už skončit, děkuju, nechceš je vyvolat znova, prosím, většinou když to vyvoláváš, tak ti to trvá fakt dlouho, ne, teď ses rozhodla, že budeš vybuchovat, jasně, cosplay na islámského teroristu, fajn. Prosím tě, co děláš teď, jo, mácháš svojí kosou, velice ledabile, jako vlastně celou dobu, dobře. A já tě teď trošku popíchnu, ono to nedá zase takový damage, takže to mě trochu mrdá. Rozumíš se laserovat, prosím? Jo, děkuju, tak, to je perfektní ne, ona čaruje tyhle mrtvé. Tak to je bezva. A myslím si, že během dalších dvou úderů by tahle čůza měla jít dolů. Já se tady radši healnu, aby jsem nic neriskoval. Já totiž nevím, jak rychle přijde ten další boss hned po ní, a ne, jestli tam bude vůbec nějaká animace, jestli budeme mít čas se vyléčit. Tak, Nashandra je tuhá, Nashandra je pod drnem. To má za to, že nám... Chtěl se říct, skorodovala krále, no, svedla krále na cestí a celkově mohla za to, že král dopad jak dopad. O, ano, tenhle hlas doufám poznáváte. Not one of them stood here, as you do now. You, conqueror of adversities, give us your answer. Mámu prej dát odpověď, no a tohle je Aldias, bratr krále Vendrika, který se nás na něco ptá. No, hovno, on se na nic neptá, on je to jenom boss fight, aha, tak to, ojojojojojo, aha, očividně ty sračky kolem něj opravdu hořej a dávají damage, to je fakt roztomilý Aldio, fakt cute. Tak, dobrý, on teď nějaký přestal hořet, takže to využijem k tomu, jsme ho trošku jebli, jo, on zase až nehořet. Já jsem s tímhle bossem nikdy nebojoval, takže absolutně netuším, co mám od tohle zmrda čekat, takže hej, počítejte s tím, že tenhle ten první pokus bude fakt mizernej a vůbec nebudu vědět, co mám dělat. A nejspíš chcípnu jak ten retard na ten nejhorší útok, který by si on kdy mohl vymyslet, na nějaký úplně extrémně předvídatelný, jo, s tím jako počítejte. Takže nejspíš to nedám na první pokus. No jasně, teď bude zase kořenová erupce, Jak se to dá dodžnout? Jo, ono to není targetovaný, dobrý. Můžeš prosím tě přestat být na tom rohu? Ono se mi to moc úplně nelíbí. Co teď budeš dělat? Jo, ty kořeny ze země. Jasně a... Či co? Ne, on vybuchuje podle mě. Že jo? Co to? Ne, Mega Fireball, protože obyčejný Fireball by očividně na tebe nebyl dost cool, takže musel jsi udělat Super Fireball, viď vole. Dobrý, jde se prosím tě teď pobíš, jo tady, super, já se k němu nemůžu přibližovat, protože on dělá bum bum. Tak, dobrý, už máme skoro na půlce životu, tenhle boss fight by snad neměl být až tak těžký. Já teda doufám, protože pokud vím, až za tohle bossa ani nemáte souly, takže... Jo, to by mohlo vypovídat o tom, že ho snad neudělají tak těžký, jo, tak já se tady budu teďko otáčet, dokud to nevypálíš na mě ty zmrde.
Už to vystřeluješ? Super, dobrý, jak to jsme dodžili. A teď k němu přiběhneme, jebneme ho. Jenom 100 damage. Aha. Počkej, on jako během toho, co hoří, tak jako má redukci damage, nebo jako co se děje do prdele. What the fuck? OK, tak teď jsem mu dal dvojhit a v pohodě. Dalo mu to fakt jako nějaký den. On během toho, co hoří. Ojojojojojojoj, vole, tentákl hentai. On během toho, co hoří, tak dostal snížený damage, no to je ale roztomilý. Tak, zbyla mi naštěstí nějaká stamča, chlapec už je pod polovinou životů. Hele, brácho, zabil jsem tvýho bráchu, takže si nemyslím, že ty bys mi měl... pozor, pán se nasrál, pán se buffnul. Jo, tak to je pecka, no, to už udělal předtím, ty vole, ale docela solidně se mi to povedlo dodžnout, i když to má nějaký divný úchylný autolog. Každopádně jo, dobrý, dobrý, ono mi to bere 100 minut jeho projektu, no tak to je fakt super, ty vole, že se objevíš, vole. Tady, bezva, dobrý, on teď udělá boom, super, teďko chvíli zase nehoří, na chvilku vychlad, chlapec, ty vole, LDO, kurva, z tebe zbyla jenom hlava a stejně se rozhodl mi dělat problémy, kamaráde, já si myslím, že jako... Aldia is over party, jo, nebo spíš, no jo, jako Aldia is over party, protože hochu, ty už máš to nejlepší za sebou a měl bys si nechat tu mladou generaci, aby převzala vládnutí světa, nemyslíš? Mimochodem hraje nám tu v pozadí docela tchlivá melodie, taková fakt sentimentální, taková pěkná melodie. Ojojoj, jasně, teď bude bum bum bum, dobrý, no tak já se ho pokusím jen toho dojebat, což se mi povede. Dobrý, no a tohle to byl finální boss fight Dark Souls 2. Takže by se měli mít Dark Souls 2 hotovou. On teda mluvil v tom úvodu, já jsem to nepřekládal, protože rovnou začal ten boss fight. No a teď guns, my můžeme přijít k tomuhle a jít k trůnu, a nebo můžeme odejít. Když odejdeme, tak zůstane doba temna. Pokud usedneme na trůn, tak se staneme dalším vládcem a můžeme doufat v to, že to neposereme stejně jako král Vendrick a udržíme oheň při životě a nenecháme ho vyjasnout. A vzhledem k tomu, jak jsem zakončil Dark Souls 1, teda pokud se nepletu, tak jsem rekindlnul ten oheň, tak bych ve stejném duchu rád zakončil Dark Souls 2, takže jo, usedneme na trůn a staneme se skutečným vládcem. You who link the fire. You who bear the curse. Once the fire is linked, souls will flourish anew, and all of this will play out again. It is your choice to embrace or renounce this. Great sovereign, take your throne. What lies ahead, only you can see.
Tak jo, tohle by bylo Dark Souls 2, Score of the First Sin edice. A tohle je skutečně konec. Tohle je konec naší dlouhé cesty, a jakože byla dlouhá, protože 59 epizod, to se jen tak nevidí. A hádám, že jediný, co tohle sotrumf nebude, až se konečně rozhodnu nahrávat třetího Zaklínače, jakože se k tomu rád dostanu. A chtěl bych se k tomu dostat, ale rozhodně předtím natočím jedničku a dvojku, ať to máme příběhově provázaný. Každopádně, jo, Dark Souls 2, nějaký vysvětlení. Moc toho nevím, protože v Dark Souls 2 se ten příběh získává jenom po střípkách a po malých kouscích a musíte být opravdu pozorní, abyste něco zjistili. A já jsem až tak hluboce nebádal, takže toho moje vědomosti nesají až tak hluboko. Každopádně doporučoval bych kanál Váty Vidia, který točí na YouTube, který vysvětluje, je to sice v angličtině, ale vysvětluje fakt hrozně dobře lore, jak Dark Souls, Sekira, Demon Souls, Bloodborne, všech těchto z těch Souls her. Fakt do detailu, je to hrozně dobře vysvětlený, je to skvěle udělaný, fakt se mi to líbí, hrozně moc doporučuji, takže pokud vás příběh zajímá a máte nejasnosti ohledně určitých postav, bossů, věcí, lokací, jakmile se to týká nějaký Souls hry, tak to video buď natočil, právě ho teď natáčí, anebo ho teprve bude natáčet, každopádně měl byste tam mít absolutně všechno. No ale k tomuhle konci, abych teda jako k tomu něco řekl. Tak my jsme se teda rozhodli usednout na trůn, čím jsme znova zažehli ten oheň de facto, stejně jako v Dark Souls 1 máte možnost buď odejít, anebo znova zažehnout ten primal bonfire. A díky tomu se teďkonc rozletí do světa nový duše a všechno tohle z toho bude moct začít úplně od znova. Bude to mít možná jiný průběh, možná to dopadne jinak a to je to, proč jsem si to vybral. Kvůli té naději, kvůli té, dá se říct, naivní naději, že tentokrát by nemusel ten oheň vyjasnout a někdo by prostě to mohl zvládnout líp a nepodlehnout temnotě. Konkrétně ta naše postava, se kterou jsme tuhle celou cestu prošli. Jo, a ta naivní naděje je to, co mě vedlo k tomhle rozhodnutí a k navedení na tenhle konec. Takže jo, nemohl jsem prostě odejít od toho trůnu a nechat tenhle ten svět v temnotě a jen tak odejít. Prostě jsem si řekl, že by bylo správný dát tomhle světu další šanci v podobě další éry ohně. Takže jo, tohle by teda bylo opravdu všechno a nějaký závěrečný zhodnocení, no, je to Souls hra a vzhledem k tomu, že jsem natáčel Dark Souls 1 a do Dark Souls 2 jsem nedostal moře času a pokud jsem to už nezmiňoval, jakože jsem si docela dost jistý, že jo, tak Souls hry jsou jedny z mých nejoblíbenějších her a u Dark Souls 1, potom co mě k tomu navedla Agrael, tak jsem strávil moře času, což jsem posléze ventiloval do Dark Souls 2, ve který jsem strávil taky hodně času, už ne tolik jako v Dark Souls 1, ale nakonec to vyvrcholilo u Dark Souls 3, ve který jsem strávil nějakých 700 hodin a plánuji v ní strávit ještě víc hodin, protože ty buildy, všechno, co se tam dá udělat, prostě tolik secretů, který jsem ještě furt nenašel, všechno, co se tam dá. Prostě ten svět je hrozně krásně udělaný, ty mechaniky, hraje se to strašně pěkně, teda pokud se zrovna nenasíráte nad tím, že vás šukají elektrický kamzíci do prdele, tak Souls hry jsou mé srdcovka, takže Dark Souls 2 je fajn hra, no ne fajn, je to dobrá hra, je to skvělá hra, akorát je tu trochu problém, že Dark Souls 1 a Dark Souls 3 jsou úžasné hry. A v kontrastu vůči těmhle s těm dvou úžasným titulům a zároveň k Demon Souls, který to všechno započalo a následně k Bloodborne, který se trochu odklonil, ale stále zůstal věrný Souls žánru a úplně posledně k Sekiru, který bylo svoje, ale furt to byla Souls hra v jádru, tak je opravdu těžký dát Dark Souls 2 nějaký excelentní hodnocení, protože v některých věcech zaostává a je na ní cítit to, že na ní už nepracoval ten hlavní tým. Nebo už spíš v tu chvíli na ní nepracoval ten hlavní tým v čele s Miyazakim, protože v tu chvíli pracoval na Bloodborne, který je opravdu epický a taky bych ho já rád někdy zahrál. Takže bych Dark Souls 2 dal takových solidních 7 z 10. Jakože ta hra je fakt báječná a extrémně jsem si ji užíval, teda pokud zrovna nepočítáte, jak říkám, šukání elektrické antilopama, umírání na Burnt Ivory Kingovi a všechno tohle. Ale pod tím vším se skrývá hra, která vám nabídne, co v dnešní době vám hry moc nenabízejí, a to je výzva. A to je pocit uspokojení, kdy porazíte toho bose, dostanete ty souly, konečně si nafarmíte ten počet soulů, který potřebujete, konečně vylepšíte tu sílu na těch 70, abyste si mohli čapnout ten Smelter Greathammer a rozjebávat enemáky zbraní o velikosti Titaniku.
Jo, to je prostě nějakým způsobem krásný a nějakým způsobem to dává výjimečnost té hře. Prostě ta obtížnost. A ne obtížnost ve smyslu toho, že by animáci měli hodně životů, ale prostě ty sviňárny, co se tam dějou, to, že na vás animák čeká za rohem, to, že animák se umí léčit, to, že animák umí perírovat, to, že animák umí backstabovat, to, že animák vás actually může ojebat úplně stejným způsobem jako vy jeho. To, že to skoro nikdy není fair. A to, že snad nikdy nemáte 1v1 a pokud jo, tak je to proti bossovi, který je pětkrát větší než vy a disponuje schopnostma, který i kdybyste se absolutně přefarmili, tak na ně ani nedosáhnete. Nějakým způsobem mě tohle hrozně baví a hrozně se mi to líbí. Takže s těmihle slova bych tohle video ukončil. Závěrečné titulky nenechám doběhnout, protože nevím, jak dlouho ještě budou. Každopádně aspoň zprostředkovali tuhle tu krásnou hudbu do mýho finálního monologu a zhodnocení. A jo, já teď už si jenom tady doufám, že mě omluvíte za moje klasické keci na závěr, jak tomu říkám. Kdybych byl moc rád, kdybyste na videu zanechali like, protože mě tím jednak podpoříte a druhá tím zvýšíte trafik na videu, díky čemuž se to bude ukazat více lidem a díky čemuž se naše komunita tady na kanále bude moc rozrůstat a mě to bude motivovat točit další videa. Teda ne, že by té motivace bylo málo, kurva, vydávám 3 videa denně, takže nebojte, neplánuju s tím přestávat. Rozhodně jdeme dál a rozhodně se můžete těšit na Amnesia 20. tenhle měsíc. Příští měsíc 12. Godfall a 19. Cyberpunk, takže nebojte. Pokusím se teďko natáčet trochu novější hry a hlavně rozhodně tyhle 3 tituly tady nějaká nebudou chybět. Takže pokud vás zajímá Cyberpunk, Godfall nebo Amnesia, tak rozhodně tady zanechte odběr. Nejlépe se zvonečkem, pokud ještě nemáte, aby vás YouTube upozornil vždycky, když vyjde nový video. Pak samozřejmě můžete napsat nějaký komentář, navrhnout mi nějakou sérii, kterou bych si zahrál, protože v rámci toho Spooktoberu bych si rád zahrál nějakou hororovku a momentálně přemýšlím nad tím, že bych zahrál Outlast 1 a 2, protože když jsem je natáčel, tak jsem měl hrozně Lidl mikrofon a řekl bych, že ty hry by si zasloužily lepší kvalitu, takže možná hodím ty původní série do soukromých a natočím si to teď během tohle Spooktoberu znova, protože konec konců ty hry jsou docela krátký a dost děsivý, takže by to mohla být prdel. Dobrý. Tohle bude teda opravdu všechno, já se s váma uvidím příště, do té doby se mějte krásně a nazdar.